Zdarec, co bylo na dnešním zastupitelstvu? Bylo toho hodně. Podpořili jsme dotace do potřebných sociálních služeb, podpořili jsme ukončení privatizace některých bytových domů, podpořili jsme dotace na zelené střechy nebo dotace do kultury. Naopak jsme nemohli podpořit přidání dalšího člena představenstva do městské firmy Stares. No a taky jsme upozornili na jeden velký problém. Koukněte se. Ve firmě Stares nás znepokojuje střet zájmů pana předsedy představenstva Libora Zábranského, protože pan Zábranský figuruje jako majitel firmy Kometa Group, kde je zároveň i členem představenstva. A přitom firma Kometa Group si pronajímá od firmy Stares halu Rondo. To znamená, že de facto pan Zábranský si pronajímá halu Rondo sám sobě. Jo, Libor Zábranský si pronajímá halu Rondo sám sobě. A to za nás rozhodně není v pořádku. Budeme bedlivě sledovat, jak se k tomu koalice postaví, a pokud vznikne městu nějaká škoda, tak to určitě budeme nějak dál řešit. Tak čau!